hezký, to je dobrý, dobře. Pane, můžete, abyste viděli toho koně vzadu, že? Udělá tohle všechno a pak jako to zastřečí. Můžu, pane prezidente, k tomu něco? První záběr moc navazuje, takže tam já bych mu řekla, že dívá se v klidu směrem k nám, zasí doprava, doleva, dopředu a pak to schová. To je ten první. A v tom druhém už ať si dělá, co chce. Tam ten osobní strážce velmi rychle a často v určitých situacích tasí takzvaně z toho holstru, tu krochnu. Tam není nejde o to vlastní tasení, ale o to odhrnout to sako, to je jeden pohyb, pak se vrátit k té pistoli, vytáhnout ji a namířit nebo pokrýt ten prostor. Tohle by mělo být bez fází na jeden tah, odhrnout, vytáhnout a namířit. No tak teďka odborně jsem mluvil o tom, čemuž vůbec nerozumím. Tasí? Takhle to bývá v těch očních filmech a teď najednou zastrčí ospale nic. A zase do té výpozy. Pane Bolášu, ještě jednou uděláme to též se zasmutným sakem, ať máme alternativu. Takže pane prezidente, natáčíme, ano? Tak se připravíme, prosím, kamera. 22.27 poprvé. Akce. Stop!